Ahoj lidičky, vítám vás u dalšího videa, mám pro vás další recenzi na Nerf Blaster. Dneska tady mám ze série Endstrike Mega Centurion, vůbec první Mega Blaster, co byl kdy vydaný. Toto už přece jenom je trošku starší blaster, s tímhle se v obchodě už běžně nesetkáte, protože toto je blaster z roku 2016, 2015, 2016, takže tohle to je starší kousek, je celkem vzácný a taky záleží, který kousek najdete, protože tady těch Centurionů bylo vyrobených několik různých verzí a ta první verze je taková dost kontroverzní, protože ten blaster se těžce nepovedl. Až ty novější revizované verze byly lepší, byly upraveny a fungovaly tak, jak měly. K tomu se ale dostaneme v průběhu recenze, teď se budeme soustředit na samotný blaster. Začneme tím, co je vlastně v tom balení. Za mnou vidíte, krabici je celkem velká, protože ten blaster sám o sobě je celkem velký. Je tam hlavní tělo blastru, což je takto velký, což už samo o sobě je v podstatě plnohodnotný blaster, protože tohle je fakt gigantický. A pak hlaveň, nasazovací hlaveň, která se nasazuje na ten blaster. Ta hlaveň se tam nasadí v podstatě jenom jednou, protože jakmile tu hlaveň nacvaknete na ten blaster, tak ta hlaveň už se nedá oddělat. Takže když ji tam budete chtít nacvaknout, tak prostě už to neodděláte, jo? Což byla taky věc, která se řešila u toho Centurionu, že vlastně je to obrovský. A spousta lidí mělo problém se skladováním toho blastru, protože ta hlaveň, když se nedá oddělat, tohle je opravdu gigantický blaster, sotma se mi to vleze do záběru. Je to gigantický blaster. Takže jako chápu ty frustrace některých lidí, že tohle je prostě velké, tím, že se to nedá rozložit, tak o to je to komplikovanější. Nicméně, tu hlaveň vezmete tady takovýmhle způsobem, protože ona padne jenom jedním způsobem na tu hlaveň. Když dáte obráceně, tak vám to tam nezacvakne. Takže dáte to takhle, zasunete to na hlaveň, když to zasunete úplně dozadu, tak ono to cvakne, klikne to a je to nasazený. Ta hlaveň je teďka nacvaknutá a je tam v podstatě nacvaknutá na dobro. Další věc, co je potom součástí toho balení, co se týká toho samotného blastru, jsou dvě nabíjecí páky. Ty jsou extrémně důležitý, protože bez toho ten blaster samozřejmě nebude možný nabít. Z každé strany toho blastru padne jedna. Tady je taková zdířka, tady vepředu může být, nebo může být někdy posunutá, když ten mechanismus je částečně nabitý, ale většinou bývá tady vepředu. Vezmete tady tuhle věcičku, zasunete to dovnitř a zacvaknete to. Uslyšíte takový klik a to je v podstatě ujištění toho, že to zacvaklo do té pozice a že to tam drží napevno. Samozřejmě tyhle pacičky stejně jako ta hlaveň se nacvaknou do toho blastru a jsou tam napevno. Už to nepůjde jen tak oddělat. S velkou pravděpodobností, pokud byste to něčím páčili nebo chtěli to na sílu vydělat, tak ten mechanismus můžete poškodit a nebo něco urvat na té páčce nebo uvnitř ten zachytávací mechanismus. Další věc, co tam je, samozřejmě zásobník, který patří do toho blastru, protože tady ten blaster je na tady ten zásobník. Tady tyto nožičky, které jsou taky k tomuhle blastru, a 6 megašipek. A to je přesně do tady tohohle zásobníku, který je na 6 megašipek. Pak samozřejmě standardně, jako u každého blastru, instrukce bezpečnostní a návod na použití toho blastru. To je u všech věcí. Začneme nějakým základním popisem toho blastru. Pokud jde o nějaké vybavení, o nějaké taktické vymoženosti a podobně. Tady na vrchu vepředu v podstatě není nic, jsou tady nějaký mířidla nebo hledí a mušky, které můžete srovnat a pomocí toho mířit, protože na to není žádná optika v tuto chvíli. Můžete si samozřejmě na to dát optiku, pokud máte svoji vlastní, ale k tomu blastru žádná není. Je tady na vrchu jedna taktická lišta, ta samozřejmě slouží na nějakou optiku nebo něco takového. Potom tady dole je další taktická lišta a ta slouží právě na ty nožičky. Když vezmete ty nožičky, tak je nasunete na tu taktickou lištu, co je v podstatě ze spod. Ty nožičky se zacvaknou a dají se potom takhle. Ty nožičky, jakmile máte zacvaknuty, tak se dají posouvat v podstatě takhle do pozice, kde je to rozloženo, ten blaster vám takhle stojí, anebo to můžete sklopit. Posouvat ať už dopředu. Další věc, která stojí za zmínku, jsou oka pro nějaký taktický popruh nebo na nějakou karabinu. Pokud byste to chtěli zavěsit, přece na tohle je velký blaster, pokud byste to nosili na zádech třeba na nějakým popruhu, tak potřebujete to někam zacvaknout. Tady na vrchu je jedno, tady je druhý, takže máte dvě na vrchu, což je super, kdybyste chtěli vyjít popruh odsaď sem. A potom z druhé strany jsou další dvě, takže tady a tady jsou další dvě oka pro přichycení nějakého popruhu, nějaký karabiny nebo něčeho takového. Pak samozřejmě je tady zásobníková šachta, do té zásobníkové šachty pasuje tady ten zásobník, žádný jiný tam nepasuje, ten Centurion má svůj vlastní specifický zásobník. A bohužel, přestože to Hasbro slíbilo, doteď nevydali tady tyhle ty zásobníky jako samostatný. To znamená, pokud byste chtěli tady k tomu Centurionu tady tyhle ty zásobníky dokoupit, v podstatě musíte koupit další Centurion, protože v tuto chvíli není možný koupit tady tyhle
ty zásobníky samostatně. S tou zásobníkovou šachtou je potom samozřejmě spojená tady ta vrchní, v podstatě ty dvířka, které slouží na odstranění zaseknutých šipek. Jsou celkem velké, abyste tam měli fakt hodně prostoru, abyste se tam dovnitř dostali, takže to je určitě super tady tato věcička. Poslední taková důležitá věc je potom tady ta nabíjecí páka. To slouží samozřejmě k nabíjení toho mechanismu, nabíjení toho blástru. Když ho chcete nabít, tak to posunete takhle dozadu a takhle dopředu. Je to extrémně dlouhý ten nabíjecí systém, protože to odsaď po sem. Protože vidíte, že ten nabíjecí systém je extrémně dlouhý. Pokud jde o samotnou ručku toho blástru nebo rukojeť, tak ta extrémně pohodlná, hodně dobře tvarovaná. Akorát tady tohle oko by mohlo být trošičku větší, protože přece jenom na to, jak je ten blástr gigantický, tak tady tohle není úplně největší. Já mám obrovskou ruku, vleze se mi tam, dá se to držet, není to nic špatného, určitě se s tím dá hrát, ale kdyby to bylo větší, nebo tady tenhle ten kus by byl tenčí, tak mně osobně by se to líbilo víc, protože by se to líp drželo. Ale je to naprosto použitelný. Nyní k samotné střelbě. Jak se vůbec tady s tímhle blástrem zachází, jak se s ním střelí? Je to celkem jednoduché, je to velice podobné jak většina ostatních manuálních blástrů. Vezmete munici, tady ty mega šipky, strčíte to do tady toho mega zásobníku. Teď máme zásobník nabitý a musíme ho dát dovnitř. Ostatní blástry se nabíjí tak, že to posunete dozadu, vsunete dovnitř zásobník a dobijete to. U tohohle blástru je to jinak, tam to normálně, když to nemáte nabitý, vsunete dovnitř. No, úplně v pohodě, vsunete to dovnitř. Kdybyste to chtěli vytáhnout, tady je tlačítko, který zmáčknete, ten zásobník normálně vytáhnete. Takže je to u tohohle blástru trošku jinačí. Teď, když budu chtít ten blástr nabít a vystřelit z něj, tak vezmu tady tu páku, posunu ji dozadu, dopředu, ten blástr je nabitej, stačí namířit na nějakou věc, můžete vystřelit. Tak to by byl nějaký stručný popisek tady tohohle blástru, teď si z něj půjdeme zastřílet a poté budeme zhodnocení. Tak jo, jsme zpátky, to byla střelba a teď se vrhneme na nějaký zhodnocení toho blástru. Ještě předtím ale bych chtěl říct něco o historii tady tohohle blástru, protože je to velmi, velmi důležitý, pokud se o tom blástru budeme bavit, ať znáte to story za ním, protože tohle je takový dost kontroverzní blástr. Já jsem před nějakou dobou, před pár lety říkal, že tenhle blástr si prostě nekoupím z důvodu XY, protože prostě tohle je v podstatě v historii Nerfek jeden z nejvíc kontroverzních blástrů, co kdy vyšel a má to svoje důvody. Takže nějaká stručná historie tady tohohle blástru. Hasbro před pár lety přišlo s tím, že vydá novou sérii Mega. A úplně poprvé představili tady tenhle typ projektilu. Projektil, který je jednou tak velký, jak je klasická Elite šipka. Většina lidí z toho byla celkem nadšená, protože tohle měla být v podstatě náhrada za Vortex disky, protože shodou okolností zhruba v té stejné době už se končila tak nějak série Vortex. Takže tohle byl takový nový projektil pro nás, pro hráče, který nám měl nahradit nějakou jinou alternativu za klasický Elite šipky. Tohle byl úplně první blaster, který Hasbro představilo, že v podstatě tohle je teďka to, co my vám představujeme pro Mega sérii. A tohle z toho bude odteď dál vzor pro to, jak bude fungovat Mega série. Ten blaster měl projít ještě nějakou dobou, nějakým testováním, protože to, co oni vydali, byl v podstatě nefunkční kus. Bavím se o Centurionu verzi 1, protože tohle z toho není verze 1. Jak to poznáte, v podstatě nepoznáte, v tom je ten problém. Tohle je novější verze a já se bavím o starší verzi, protože ta starší verze stále koluje v prodeji.
Oni sice v USA některé modely stáhli, ale v Evropě a v Asii většina tady těchto modelů zůstala v obchodech a do dnešního dne ještě stále najdete v obchodech verzi 1. A to je celkem problém, protože ta verze 1 je strašný shit, to je vyloženě nepoužitelný ten blaster. Tady ta novější verze, ta verze 2, je už funkční blaster, který funguje tak, jak měl fungovat ten blaster, když přišel na trh. Jenomže problém byl v tom, že Hasbro vydalo tady tenhle blaster, lidi si to nakoupili, teď to odzkoušeli a zjistili, že se zasekávají šipky, že ten blaster trhá šipky, že je to v podstatě nepoužitelný, že to střílí úplně strašně, že to střílí tak sotva 10 metrů. Některé ty šipky dokonce jenom vypadávají z toho blastru. A celkově to bylo naprosto nepoužitelný. Já jsem měl tu možnost zahrát si s tou verzí 1 před pár lety vlastně na nějakým expu a bylo to strašně. Ten blaster téměř vůbec nestřílel. Z těch 6 šipek, co bylo v zásobníku, tak 2 vyletěly správně tak, jak by měly lítat. 2 vyloženě vypadly, 1 se zasekla a ta druhá ani nevystřelila a třeba se ucpala v hlavní, anebo prostě zůstala v hlavní. Ten blaster vystřelil, ta šipka nevyletěla. Takže prostě úspěšnost té střelby byla doslova tak 2 z 6. Byl to hrozný propadák. Lidi o tom samozřejmě se bavili na sociálních médiích, na YouTube a podobně. Na stranu toho Centurionu bylo obrovské množství negativní kritiky právě kvůli jeho výkonu a právě kvůli jeho problémům s tím zasekáváním a podobně. Naštěstí Hasbro potom vydalo samozřejmě už upravenou pořádnou verzi tady tohohle blástru. No to bylo nějaký takový krátký story o historii tady tohohle blástru. Teď se vrhneme na moje zhodnocení tady tohohle konkrétního blástru, té verze 2, co já mám u sebe. Co se mi na tom blástru líbí, je samozřejmě ten vizuál. Ten blástr je strašně krásný. Je gigantický, je hezky zpracovaný, je to prostě design, mě osobně se strašně líbí. Jediná věc, co mě mrzí, je, že ta rukojeť, nebo tady tenhle ten prostor není trošku větší, ale to se dá přežít, to není nic hroznýho. Druhá věc, která mě vyloženě vadí, je to, že ta hlavenice nedá oddělat. To si myslím, že je obrovský fail ze strany Hasbra, protože kdyby na ten blaster dali stejný mechanismus, jako je na N-Strike sérii, kdyby tam byl ten zub, akorát ještě větší, aby to sedělo na mega šipky, tak by bylo po problému. Lidi by prostě nasadili hlaveň a kdyby chtěli oddělat, tak udělají cvak a oddělají to. Takhle vy tu hlaveň nasadíte na ten blaster a už ji neodděláte, jo? Nebo byste museli rozdělat ten blaster a pak ano, pak ji odděláte. Ale takhle jak je, tak to v podstatě nejde oddělat a to je velký problém, protože já nechci skladovat takhle gigantický blaster, to je hrozně obrovský. Já bych to chtěl rozložit. Další věc, která se mi osobně líbí, ale myslím si upřímně, že to je taková celkem dost velká zbytečnost, ale proč ne, beru to, je to taková gimmika, ale budíš, je, že tenhle blaster má zpětný ráz. Ano, slyšíte dobře, nervka, co má zpětný ráz. A není to z toho důvodu, že ten mechanismus je tak silný, je to z toho důvodu, že v tom blastru je zabudovaný mechanismus, který simuluje zpětný ráz. Hasbro šlo až tak daleko, že dovnitř do tohohle blastru dalo extra mechanismus, který simuluje zpětný ráz. Takže tam je protizávaží, který vám narazí zpátky v momentě, že vystřelíte a ono vám to simuluje zpětný ráz. To je strašná uleťárna. Hasbro tohle to udělalo poprvé u tohohle blastru a od té doby mám pocit, že to ještě neudělalo. A nevím, jestli to vůbec dělat ještě budou, protože si myslím, že tohle z toho, jako nikdo z toho nebyl na větvi. Jako je to pěkná gimmika, jako to pěkný for, proč ne, jako je to hezký. Já jsem rád, že to tam je, prostě proč ne, to něco novýho. Ale je to zbytečnost, je to strašná zbytečnost, která jenom zvedá cenu toho blástru a nikdo z toho nic nemá. A teď zase něco, co se mi nelíbí. Mám 2 věci, kromě té hlavně, což jsou celkem 3, ale dobře. Mám další 2 věci, které mě osobně se na tomhle blástru nelíbí a který si myslím, že ze strany Hasbra jsou těžkej, ale opravdu těžkej fail. První věc jsou ty nožičky. Protože tohle to jsou velmi krásné nožičky a já osobně bych je klidně třeba používal jako kosmetický doplněk k nějakému blástru. Ale mám s tím jeden takový problém. Ty nožičky na tom blástru absolutně nedrží. To stačí, abyste je prostě trošku zabrali za tu nohu a ono vám to prostě zůstane v ruce. Jo, když bych to zacvakl dopředu, tady tuhle tu nožičku, tak takhle to máte. Přiběhnu někam, víte jak, přiběhnu někam, budu to chtít akčně rozložit, chytnu to a zůstane mi to v ruce. Doslova, takhle málo to drží. Myslím si, že kdybych s tím blástrem zatřepal, jakože fakt hodně silně s tím blástrem, jo, tak mi upadnou. Takhle slabě ty nožičky drží na tom blástru a je to strašná škoda, protože ty nožičky jsou v podstatě nepoužitelné. To se nedá použít, protože ať to dáte na jakýkoliv blástr, tak ty nožičky vám budou upadávat.
z tohohle blástru i z jakéhokoliv jiného blástru. Prostě jsou špatně udělaný. Mám tady třeba pro ukázku tady tyhle ty nožičky, co byly u Raptor Strikeu. A už teď, když jsem to tam nasunul, tak je cítit obrovský rozdíl v tom, jak to tam nacvakává a jak pevně to tam drží. No teďka můžu ty nožičky úplně v pohodě posunout, úplně v pohodě můžu roztáhnout. Ty nožičky jsou mimochodem delší než ty u toho Centuriona, vlastně ty Raptor Strikeovy nožičky. A můžu to používat. Jo, a když budu běhat, když budu hrát, tak nebudu mít strach o to, že tyhle nožičky někde ztratím. Prostě to potřebuji sklopit, tak to sklopím, potřebuji to rozložit. Tak to prostě rozložím. Bam. A je to. Jo, nemusím řešit, že prostě nožičky mi upadnou, sotva se jich dotknu. Toto jsou dobře udělané nožičky. Tamty jsou špatně udělané nožičky. Další věc, která mě extrémně vadí, a tohle z toho budu Hasbro zazlívat dlouhou dobu. Dokud to nenapraví a obávám se, že to jen tak nenapraví. Dokud neudělají další blaster, co má tenhle mechanismus, dokud neudělají další blaster tady na tuhle zásobníkovou šachtu. Což nevím z jakého důvodu, ale teď ten nový blaster z té Acoustrike série nebo Endstrike Elite Mega Acoustrike série, ano, až tak 4 série v jednom, což jako úplně Hasbro z toho jako taky si myslím, že mají dost, tak budou vydávat nový blaster a ten má klipy, ne zásobníky, ale klipy, které jdou z boku, takže zas nový systém. Místo toho, aby nám udělali blaster na tenhle zásobník, aby nám prodávali samostatně tenhle zásobník. To je ten můj třetí problém. Tenhle zásobník. Já k tomu blástru mám jeden. Já bych chtěl víc, protože proč mám sebou nosit jeden zásobník? V Elite sérii mám svých zásobníků 12, 15, 20, vezmu si jich kolik chci. U tady tohohle blástru mám jeden. Proč nemůžu koupit tenhle zásobník samostatně? 6-ranej, 10-ranej, klidně aj 12-ranej, jasně, bude gigantický, ale proč ne? Je to strašný fail, podle mě obrovská ušlá příležitost ze strany Hasbra, protože tohle je podle mě dobrý systém, tohle je dobrý zásobník, ten systém je dobrý, u tohohle konkrétního modelu funguje výborně a já jsem z něj jako celkem nadšený. Rád bych ho používal, ale nebudu ten blaster používat s jedním jediným zásobníkem, jo, protože já když jsem na bojišti, tak chci prostě ten zásobník, který vystřelím, hodit do kapsy, vytáhnout novej, dát do blasteru a pokračovat ve hraní. A ne, vytáhnout to, teď držet blaster, držet zásobník, hledat čipky, plnit to a potom ho šoupnout zpátky a střílet dál. Jo, na to nosím sebou třeba 6, 7, 10 zásobníků, abych ten, co vyprázdním, zahodil, dal tam novej, plnej, nemusel se zpomalovat tím plněním. Doufám, že vydají další blaster, který je na tyhle zásobníky a že nám potom budou prodávat samostatné zásobníky. Nechápu, z jakého důvodu prostě do toho nejdou, protože si myslím, že lidi by to kupovali, obzvlášť lidi, co mají tenhle ten blaster, já osobně bych si koupil klidně 4, ale prostě z nějakého záhadného důvodu pro mě prostě to nedělají. Tady k samotné střelbě z toho blástru, protože to je asi to, co vás zajímá nejvíc. Tady ten blaster střelí dobře, akorát není přesný. Není to problém tady tohohle blástru nebo té mega série, je to problém těch šipek. Protože Elite čipka má jednu dírku a už tak je celkem nepřesná, tohle má dvě gigantické díry. A ty díry způsobují to, že když ta šipka vyletí z hlavně, tak když nasaje z jedné strany víc vzduchu, tak se zakroutí a letí prostě pryč. Tenhle blaster doslova střílí za roh. Na to, že tohle je sniper, tak to nestřílí vůbec přesně. Pokud máte dobrou šipku, je dobře natočená v hlavní a poletí to dobře, tak se vám maximálně zvedne nahoru, anebo naopak dolů a jde rovnou do země. Ale v tom lepším případě letí rovně, akorát letí nahoru nebo dolů. To už záleží na té šipce, jak je otočená v té hlavně, jak vyletí z toho blástru. V tom horším případě naseje vzduch z boku a letí doslova za roh. Což u toho blástru samozřejmě nikdo nechcete. Sniper to by mělo být přesný. Tohle je ale problém ne toho blástru, jak říkám, to je problém té munice. Naštěstí Hasbro bude prodávat ty šipky, ty mega šipky v Acoustrike verzi. To znamená ve verzi, která nemá tady tyhle ty díry a ve verzi, která by měla mít znatelně přesnější munici. Tenhle blaster je prostě takovej zvláštní, je kontroverzní a má svoje důvody, proč být kontroverzní. Je to v podstatě mechanismus nebo systém, ke kterému nemůžeme dokoupit žádný zásobníky, takže jste limitovaní pouze jedním zásobníkem. Leda, že si koupíte další Centurion, nebo dva, nebo tři, což samozřejmě koupovat zásobník za 1,5 tisíce se asi nikomu nechce. Pokud jde o ty nožičky, kterými tady spadly na zem, tak ty jsou shit, ty jsou regulérně shit. Pokud chcete nějaký dobrý nožičky, tak buď používejte z toho long range tu nožičky, nebo z Raptor Strikeu, ty jsou lepší. Pokud jde o optiku, tam si můžete dát v podstatě jakoukoliv, ale cokoliv na tom bude vypadat strašně malý. Tohle to je jedna z největších optik, co se prodává, to je vlastně z long range tu a vidíte, že je na tom prostě malinkatá ta optika. Ale proč ne, dá se to používat. Ten blaster má prostě svoje plusy a má svoje minusy. A ještě na závěr, taková zajímavost. Víte, jak poznáte, že tohle je starý blaster?
že ho Hasbro plně nabarvilo z obou dvou stran. Nejenom pruhy, nejenom logo, nejenom megasérii, ale všechno. Včetně v podstatě tady té N-Strike série. Všechno je nabarvené z obou dvou stran. Takhle poznáte, že to ještě takový ten starý dobrý blaster, který se barvil z obou dvou stran a pořádně. A ne jak ty novější blastery z Elite a modulu série, kdy Hasbro šetří a barví blastery pouze z jedné strany. Takže to by bylo v podstatě k téhle recenzi tady tohodle blastru všechno. Snad vám to zodpovědělo otázky, co jste měli tady ohledně toho blastru a nějak vám to vysvětlilo to story poza tady tohle blastru a proč já osobně jsem nebyl úplně nadšený tady z toho blastru a nechtěl jsem ho kupovat. Samozřejmě, kdybyste měli nějaký další dotazy nebo něco takového, dole pod videem jsou komentáře, tak je používejte, napište mi, pokusím se vám odpovědět. Pokud byste chtěli koupit nervky, ne teda tady tuhle, protože já osobně tuhle nervku neprodávám a asi ani nebudu na svém shopu, protože jednak z toho důvodu, že ji nechci, jednak z toho důvodu, že se už ani stejně nedá sehnat. Ale kdybyste chtěli něco jiného, nezapomeňte mrknout na můj shop spektrum.zone. Nákupem na tom obchodě podporujete můj kanál, vlastně kanál Spektrum, ten e-shop samotný a vůbec fungování tady toho celého projektu. No jinak my se uvidíme třeba zase příští týden u dalšího videa. Do té doby se mějte fajn a ahoj.